Dobrý den, moje jméno je Martin Lukavec a já jsem jedním z vašich dvou učitelů v tomto předmětu vývoje a budoucnost měst. A v tomto krátkém videu vám jenom se pokusím doporučit pár knížek, které by vám třeba mohly zajímat, pokud vám přišel tento předmět zajímavý. Vybral jsem pár knížek, nejsou to úplně akademické zdroje, jsou to prostě knížky, které jsou popularizační. Na neštěstí teda všechny jsou v anglicky, protože prostě naše věda je hodně specializovaná a český trh je malý, takže těch jakoby opravdu dobrých knížek v češtině moc nevyšlo. Ale věřím, že někteří z vás s tím nebudete mít problém, většina z vás s tím nebudete mít problém, takže doufám, že vám všem přijdou aspoň některé z nich zajímavé. Takže první knížka, která se jmenuje Video Design od Alana Bertolda, je to knížka, která vyšla v roce 2019, tedy poměrně nedávná. Alan Bertold je původně urbanista, který se postupně čím dál tím víc stával urbánním ekonomem. Začínal jako urbanista, to znamená, protože byl z Francie, tak jakoby se věnoval francouzským, ale i alžírským nebo jemenským městům. Ale později pracoval pro Světovou banku a pomáhal v podstatě jednotlivým státům všude jednotlivým městům všude po světě v podstatě jakoby s jejich ekonomickým vývojem, s jejich ekonomickým rozvojem a díky tomu ta knížka, která v podstatě shromažďuje všechny jeho znalosti, má neuvěřitelně globální pohled a je mimořádně zajímavá, protože v podstatě on tam jakoby hrozně krásně, hrozně jednoznačně popisuje ekonomickým principy měst. Proč se jmenuje Order Without Design? To je v podstatě taková Hayekovská reference na Friedricha Hayeka, protože Friedrich Hayek přišel s tím konceptem emerging design, což znamená v podstatě design jakoby komplexních systémů, které ale se jakoby stávají zdávě náhodou z mnoha akcí různých lidí, které můžou být naprosto sobecké, můžou být naprosto jakoby, můžou být motivovaný v podstatě jenom prospěchem, ale výsledkem je systém, který funguje, který je v rovnováze, který se neustále mění a vyvíjí. A města jsou přesně takovým hayekovským systémem, kdy v podstatě každý člověk jedná z vlastních sobeckých zájmů, dá se v podstatě říct, ne všechny zájmy jsou sobecké, ale poměrně hodně jich je, ale výsledkem je město, takové to naše obrovské mraveniště, který funguje jako neuvěřitelný systém, který nám umožňuje v podstatě tvořit prosperitu, tvořit HDP, tvořit spoustu výborných projektů a služeb. Takže rozhodně tuto knížku doporučuji. Dalším doporučením je Triumph of the City Edwarda Glazera. Edward Glazer je ekonom, který pracuje pro Harvard University v Massachusetts a je to v podstatě asi nejdůležitější postava nebo nejdůležitější akademik v celé naší vědě, nejcitovanější. Tohle je teda knížka, která je popularizační. Zase její pohled je mimořádně globální, je tam spousta případových studií, které jsou třeba z Indie, hlavně teda samozřejmě z USA. Ten fokus na Evropu není zase tak asi úplně veliký v tomto případě, ale to vůbec nevadí. Je to v podstatě o městech a jakým způsobem se tvoří prosperita ve městech. A jakým způsobem se občas taky to úplně nedaří. Takže hodně se tam věnuje klastrům, jakým způsobem se obnovují, jakým způsobem prostě dozrávají, přezrávají. A takže tam mluví o Detroitu, kde původní klastr víceméně skolaboval, mluví o Silicon Valley, kde se ten původní klastr neustále daří obnovovat. A je tam samozřejmě hodně kritiky jakoby územního plánování a jakým způsobem poškozuje cenovou dosažitelnost bydlení. A takže a zase jakoby je to založený na datech ze spoustě míst na světě, ale mimořádně čtivá záležitost, takže velmi, velmi doporučuji. Edward Glazer potom napsal ještě pár knížek, Talenta se, ale myslím, že je asi úplně ze všech nejdůležitější a nejlepší. Asi před 2 rokama napsal Survival of the City, což je jakoby volné pokračování této knížky, která se věnuje hlavně covidu.
a jakoby dopadů covidu na města. A mimořádně taky zajímavá věc, ale možná to není až tak strašně čitelný, jako je tato knížka, takže doporučuji tuto. A další doporučení je tedy Open Borders od Briana Kaplana. A ta teda vyšla česky, jmenuje se Otevřené hranice a je to komiks, je to mimořádně čitelný komiks, je taky docela srandovní, ale zároveň jakoby mimořádně dobře podepřený akademickou literaturou. A ta knížka je v podstatě o tom, co by se stalo, kdyby přestaly existovat hranice a lidi se mohli přesouvat kamkoliv. Jakoby ta hlavní myšlenka je teda převzatá, je to z jiného akademického paperu, který v podstatě jakoby modeloval, co by se stalo a ty věci došly k tomu, že by se celosvětový HDP zvedlo přibližně o 150 až 250%. A jednoduše z toho důvodu, že prostě by lidi se mohli přesunout na místa, kde je ta velká produktivita, takže jejich práce by se stala daleko produktivnější. Samozřejmě je kolem migrace vždycky hodně diskuzí. Každopádně on se jakoby probírá všema jako těma etickýma záležitostmi mimořádně vtipně a mimořádně chytře. A na to, že to je komiks, tak je to prostě jako kus akademické literatury. Brian Kaplan, který pracuje pro George Mason University, což je taková univerzita, která zaměstnává v podstatě výhradně takový jako neortodoxní myšlenkáře, jak bych to řekl česky správně, takový jako opravdu neortodoxní ekonomy, který v podstatě jako přicházejí s hodně zajímavými myšlenkama, tak on je jeden z nich. Další knížku, kterou doporučím, je Enrico Morettiho New Geography of Jobs, což je kniha, která v podstatě popisuje, jakým způsobem se mění trh práce a jakým důvodem to ovlivňuje produktivitu, jakým způsobem to jako mě určitý lokality nechává ladem a ostatní jaký procházejí poměrně bouřlivým vývojem a lidi se díky tomu samozřejmě přesouvají za produktivitou nebo občas je obráceně od produktivity, což je třeba překvapivý vývoj v některých oblastech, zejména Ameriky, že prostě místo, aby se lidi stěhovali do bohaté Kalifornie, tak v bohatou Kalifornii opouští. Něco podobného můžeme v Evropě sledovat v Paříži. Takže každopádně to, jakým způsobem se mění pracovní trh a jakým způsobem to ovlivňuje naše životy. O tom je ta knížka zase mimořádně čtivá, je taková jakoby novinářským způsobem psaná knížka, to znamená v podstatě on vždycky jakoby začíná příběhem a potom se jakoby dostává k té samotné vědě, kterou jakoby na ten příběh aplikuje, takže díky tomu ta knížka je krásně čitelná. Samozřejmě Enrico Moretti je respektovaný ekonom, který publikoval spoustu akademických prací a mimořádně kvalitních paperů, ale ta knížka je zase popularizační, která tu jeho jakoby práci nějakým způsobem shrnuje. A poslední dvě knížky, které tedy doporučím, další komiks od Briana Kaplana, ten je teda úplně nová záležitost z roku 2024, Build Baby Build, která v podstatě jakoby pokračuje volně na Open Borders, akorát to je teda samozřejmě o nemovitostních trzích a o dosažitelnosti bydlení a jakým způsobem územní plánování to nějakým způsobem pokřivuje, respektive znesnadňuje stavění a díky tomu samozřejmě všechny nemovitosti jsou o dost dražší, než by musely být. A jak by města vypadaly, kdyby k tomu nedocházelo. Zase mimořádně kvalitně zpracovaná knížka, i když je to komiks, takže velmi doporučuji. A poslední doporučení je tedy pro vás, kteří máte jakoby trošku zájem o historii, protože Age of the City, kterou napsal Ian Golding a Tom Lee Devlin, a to je taková jakoby kooperace z dvou autorů. Jeden je novinář, který pracuje pro The Economist, druhý je teda urbání ekonom a profesor na Cambridge. Je to jedna z mála knížek, které mají takový jakoby větší evropský rozměr, zatímco ty ostatní jako jsou v podstatě všechno americký přínosy. A je to jakoby krásně čitelná historie měst, už jakoby od starodávní Mezopotamie
Mezopotámie až do dneška, respektive ještě trochu jakoby výhledem do budoucna. Takže pokud vás zajímá, jak se města vyvíjely z ekonomických faktorů, tak ta knížka je asi zase nejčitelnější na trhu. Existují samozřejmě jakoby o dost větší bychle a dost nečitelnější, ale kompletnější výzkumy v tomto ohledu. A ta knížka je zase krásně čitelná, a proto na tomto seznamu doporučení literatury pro vás, kteří byste si chtěli něco přečíst. Takže doufám, že vás něco v tomto videu zaujalo a že si třeba jednu z těch knížek koupíte. Všechny jsou jednoduše objednatelné, například na německém Amazonu, který samozřejmě do Čech dodává spolehlivě naprosto, takže kdykoliv si je tam můžete koupit a přečíst. A doufám, že vás to trošku zaujme a že určitý nadšení, který se nám třeba podařilo ve vás vzbudit během hodin, že se tím jenom prohloubí. Děkuji moc. Naschledanou.